čeká nás teďka cesta několika kilometrovým levádovým tunelem skrz nejvyšší Madejrské pohoří. Doufáme, že na konci nebudeme říš a že nás nesrazí vlak. A jdem. Prdele, to je nějaký nízký. Jsme někde v půlce a na konci už vidíme náznak nějakého světla. Na konci tunelu. Ale nevím, jestli v kameře úplně bude vidět. Taková ta malá jednopixelová tečka uprostřed. Vtipný auto, vyjedeme si na nejvyšší horu a uvidíme. Ježišmarja, to je vtipný. Nastavil jsi to podle sebe? Já jsem tady ještě neseděl. Uh-huh. Tak co, Míša? Super. Vůbec to nejde.
Yeah.